24. červen 2011. Po náročné rekonstrukci a dostavbě se otevírá dětská část fakultní nemocnice Motol. Vysoce specializované a proslulé zdravotnické zařízení pro ošetřování dětí je jedno ze dvou největších na světě. Ale ještě před několika lety hrozila této budově demolice. Na rekonstrukci scházely peníze. Byly chvíle, kdy jsem v to vůbec nevěřil. Prostě když nás posílali k šípku a říkali, máte miliardu a za to to nějak postavte a zrekonstruujte, a všichni jsme viděli, že to zoufale málo, že to nepůjde, tak to byly takové chvíle beznaděje, kdy člověk jako v noci si říkal, krucinál, co s tím, a když jste věděli, že když se to nezrekonstruuje, tak se to bude moct zavřít, protože to byly opravdu situace, řekněme, hraniční jak z požárního, bezpečnostního jak hygienického hlediska. Motolská dětská nemocnice je v havarijním stavu. Chátrající stavba začíná být pro pacienty i personál ohrožující. To byly zprávy, které nám noviny, rádia i televize s přibývající četností přinášely několik let. Tady byly technologické obtíže, praskalo potrubí, netopilo nic a byly s tím velké komplikace. A nechci mluvit o hygieně tehdy, ale určitě ta hygienická situace dneska je daleko, daleko lepší. Když se ten dům odstrojil a částečně to rekonstrukce, tak se zjistilo, že víceméně stál jenom silou vůle. Jedním sloupem jsme dokonce ve spodních patrech prostrčili ruku. Takže žila nemocnice s tím, že hrozila tady opravdu veliká katastrofa. Vedení nemocnice se ale nakonec podařilo přesvědčit politiky o nutnosti investice do unikátního zdravotnického pracoviště. Nová nemocnice se po dvou letech intenzivních prací otevírá pro dětské pacienty. Chtěla bych popřát vám všem lékařům, sestrám a všem pracovníkům dětského oddělení, aby se vám tu dobře pracovalo, no a dětským pacientům, aby v tomto přátelském a milém prostředí se hodně rychle uzdravovali. Dětská část fakultní nemocnice Motol se stala nejlépe vybavenou dětskou nemocnicí v České republice. Sídlí v ní 17 samostatných dětských klinik či oddělení a soustřeďuje všechny dostupné dětské specialisty pod jednou střechou. Všechna vysoce specializovaná péče je tedy koncentrována na jednom místě uprostřed moderního prostředí a s podporou špičkových technologií, které jsou srovnatelné s nejprestižnějšími zdravotnickými zařízeními ve světě. Já si osobně myslím, že patří do špiček světových nemocnic. Poznal jsem jich řadu a určitě je konkurenceschopná, je to prostě jedničková nemocnice. Mně nejvíce líbí urgentní příjem, který skutečně je moderním příjmem, který má takzvaný observační lůžka. To je velký krok dopředu. To znamená, že ty děti nemusí být přijaty, nebo nemusíme váhat, jestli je poslat domů a podobně. Nechají se ležet pár hodin a uvidí se, jestli ta situace se nějakým způsobem vyvíjí a jestli je přijmout, nebo jestli je můžeme pustit domů, budou tady s rodičema. To je velký krok v nemocnici tohoto typu dopředu. V podstatě jsme vybaveni, protože jsme dětské traumacentrum, proto, že v případě mimořádných událostí můžeme poskytnout intenzivní a odbornou péči většímu množství dětských pacientů, což teda dřív nebylo. Všechny nové prostory jsou chráněny nejmodernější zabezpečovací technikou, která zamezuje vstup neoprávněným osobám. Například operační sály hlídá obličejová čtečka. My tady máme systém, který vlastně změří vaši tvář, uloží si do paměti, není to fotka, je to jakási biometrická rovnice a na základě toho vás pustí. Tak to předveďte. Lékaři mají dnes k dispozici 18 nových operačních sálů, 12 velkých, 5 menších a jeden sál septický pro infekční pacienty. V budoucnu bude možno operační sály naprogramovat a tak lékař, který přijde na sál, si bude moci zvolit nastavení paměti a pracoviště se mu přizpůsobí tak, jak potřebuje k operačnímu výkonu.
Sály jsou připraveny i pro takzvanou telemedicínu. V ramenech světel mohou být zabudovány kamery, které video ze sálu přenesou živě na jiná místa. Práci chirurga tak budou moci sledovat studenti medicíny, odborníci na konferenci nebo na jiném pracovišti kdekoliv na světě. Dvě nejmodernější velké jednotky intenzivní péče budou k dispozici klinice anestezie a resuscitace a dětskému kardiocentru. To je obrovská 12-lůžková, kompletně vybavená jipka, která bude sloužit pacientům po srdečních operacích od novorozenců až teda do zhruba 15 let. Kapacita lůžkových oddělení je 350 lůžek a pokoje pro dětské pacienty jsou jedno až tří lůžkové. Pokoje jsou koncipovány tak, že u každého dítěte může být přítomen po celou dobu rodič, který může využít speciální rozkládací křeslo. A je postel. A máme postel. Obrovská kapacita nemocnice potřebuje každý den zajistit přepravu desítek tun materiálu. Nová dětská část se připojila k moderním systémům inteligentního zpracování odpadů a automatizované výměny prádla. Naprosto se tak vylučuje možnost infekce, která by mohla nastat během komplikovaného transportu materiálu nemocnicí. Tohle je systém, který odsad dopraví špinavý prádlo na odpady. Kilometr zhruba daleko skoro máme spalovnu a až do ní to doputuje a spalí se to automaticky a doputuje to i do prádelny. Pojďte to tam, ať to vidíme, jak to funguje. Ne, to je úžasný toto. Vlastně, ale my to máme v celé nemocnici, jenom v té dětské části to nebylo, my jsme to teď dobudovali. Všechno, co se vyprodukuje tady, netáhá se po chodbách. Technologicky unikátní je také systém rozvozu jídla a zdravotnického materiálu. Po celé nemocnici jej zajišťují centrálně ovládané automatické vozíky, které dokáží v přesně určeném čase a bez možnosti záměny či omylu dopravit jídlo a materiál na jakékoliv oddělení nemocnice. Jedním z největších přínosů dětské části je ale nový střešní heliport. Možnost přistání vrtulníku přímo na nemocničním komplexu ušetří dlouhé minuty, které někdy k záchraně dětského i dospělého života chyběly. No, ten rozdíl je obrovský. Všichni, kdo prošli záchrannou službou, tak vlastně nikdy neměli přímý přístup z vrtulníku, který dopravil pacienta, ať už z území středních Čech, nebo i z dálkového převozu, tak nikdy neměli přímý vstup do nemocnice. Vždycky jsme přistávali na nějakém náhradním místu, kde bylo potřeba dopravit sanitní vůz záchranné služby Praha a převést pacienta, takže to byly vlastně dva překlady. Tak v tuto chvíli otvíráme novou kapitolu, kdy všechen transport nemocného je uvnitř budovy. To znamená jedno přistání a jeden výtah a jeden dětský urgentní příjem, pokud se týká dětského pacienta, což je naše dnešní téma, a pokud se týká dospělého pacienta, tak jedno přistání, jeden výtah a jeden koridor, což je spojovací lávka mezi dětskou a dospělou nemocnicí. Takže jsme úplně jinde. Všechno jsou vnitřní cesty. Dětského pacienta je teď možné přepravit z heliportu na urgentní příjem za 50 vteřin, dospělého pacienta do 5 minut. Fakultní nemocnice Motol je nemocnicí 3. tisíciletí a asi nejdůležitější je, že se při rekonstrukci dětské části nezapomnělo, na rozdíl od 70. let minulého století, komu bude sloužit. Ta budova je dobře vymyšlená. Architekt Tencera podzemní, který to v těch 60. nebo vlastně ještě v 50. letech navrhovali, tak to vymysleli dobře. Ale nemysleli se moc na děti. To prostě nebylo vymyšlené na děti, to bylo vymyšlené na to, že děti jsou materiál. A my to teďka vymysleli tak, že děti jsou děti a musí to být především o nich. Takže ta nemocnice se vlastně z jakési fabriky změnila v dětský, no možná dětský ráj,
protože řekněme, že z toho ráje budou ty děti vycházet zdravé a šťastné a ne pochroumané a nemocné a zničené.